Rodina A7C. Cože? No, rodina A7C. Jo, rodina. A7, A7C, A7C. 2, A7CR. 3. Ne, R. Hele, je to Sony. Ty názvy jsou trošku jako jinak. Hele, A7R, CR. A7CR. No A7. Tak to jsou. A7C, tohle je první, to vlastně byl nejmenší, ano, tohle byl nejmenší full frame přístroj s hledáčkem a stabilizací na trhu, mm -hmm. poměrně dlouho a byla to taková lehce vylepšená A7 III, mm -hmm. což je na dnešní dobu prostě špatně. No, na dnešní dobu špatně. No, já. já nevím, jestli je to špatně, no tak je, je, to prostě vývojově starší, starší kousek. Ne, je to vývojově starý. Takže uh, 8 osmibitový video, všechny takovéhle ty věci, které už prostě jsou out, ovládáním samozřejmě Sony starý meníčko a všechny tyhle ty věci, dotykovku to mělo takovou složitou. Určitě to není špatný foťák, pokud děláte statický fotky. No. Ale pokud chcete autofokus, tak tohle prostě nebylo ono. Zatímco novinky, v podstatě zmenšená A7 4 a v podstatě zmenšená A7 5 hmm. A to už je docela o čem mluvit. K té A7 C2 no. je potřeba říct, že opět je to nejmenší full frame na trhu s hledáčkem a stabilizací a výklopným displejem dotykovým. Oni jsou ale stejně velký, ne? Oni jsou úplně stejně velký. Takže tohle je to je nejmenší. Ano. Je to A7 4K, ale dostal navíc AI chip. Aspoň tak tomu teda Sony říkají. No počkej, to znamená, má to rozlišení 33 33 nega, ten chip je stejný, mm -hmm. jako u té A7 4K, co tady není stejný oproti A7 4, je rozlišení toho hledáčku, který je dost takový, jako řekněme, obstarožní. To neznamená, že je špatný, ale fuhle, je prostě obstarožní. Fuhle. Po stránce rozlišení, ale je tady zvětšený zvětšení. Takže má větší zvětšení. Je prostě větší. Je větší, tak. Je tady jeden slot na kartu. Mm -hmm. To mají obě dvě stejně. Tady taky. Jeden slot na kartu. Důležitý je, že se ta karta dává správně, takže je na ní vidět. Je to opačně, než to Sony doteď Takže měl. nás už slyšeli. Ačka jste jenom kartu. Slyšeli, slyšeli. Nápisem ke mně. Mm -hmm. Funguje. Funguje. Paráda. Mnohem líp se to drží a vyslyšeli taky přání těch lidí, kteří potřebovali přední roller, protože A7C přední roller nemělo a nemělo ani příliš definovatelných tlačítek. Takže tady přibylo jedno C1, tady nahoru vedle meníčka. To tam nebylo. To tam nebylo. To tam není, A přibyl ten přední roller, takže dneska tenhle ten malý kompaktní fotáček má čtyři rollery. Přední, zadní, přední, zadní, korekci ten zadní, a ještě tenhle ten. Jasně a ta korekce expozici teď už není pouze na korekci, ale, ale dá se tam nastavit co, co potřebuju. No, čtyři rollery dobrý, uh -huh. žádný do joystick. Zas tak dobrý není. Zas tak dobrý není, ale... Na druhou stranu dá se tím pomoct, jedna tím, že to má rozumný autofokus, oba dva mají výborný autofokus. Tak. Na Sony, výborný autofokus. Tak na statické věci to funguje velmi, velmi dobře. Je tam dokonce rozpoznávání objektů, takže to pozná zvířátka, pozná to nějaký broučci, pozná to auta, vlaky, letadla, poznává to samozřejmě lidi a jejich oči. A, a Sony hlavy. tvrdí, a hlavy, a Sony tvrdí, že to má AI. No tak když dáme ten marketingový, jako to, ten nesmysl pryč, a nebudem tomu říkat AI, protože dlouho, jako soňáci umějí ostřit na oko a jak to dělali, když neměli AI, že jo? A prostě nějakým rozpoznáváním a nějakým porovnávání, ale to je úplně jedno. Prostě eh, podstatný pro koncového uživatele, že to docela funguje na statické věci. Je to soňák a na kontinuální autofokus, když prostě jde můj pejsek, který řekněme, že není úplně z nejrychlejších, on je takový jako vycházkovej, Na eh, navíc Jaký je bílej, pan, pes? no ano, eh, je bílej, má černý očička, takže by se řeklo, že to je to nejsnažší na to zaostřit, tak to prostě nestíhá. A nevím proč, někdy jo, někdy ne, je to takový, není to úplně stoprocentní. Tohle hodnotit nemůžu, protože jsem zkoušel A7CR s objektivem 1635 se širokáčem hmm. a nesetkal jsem se, se se situací, kde by jako vyložně špatně zavostřil, hmm. nebo si to nevybavuju. Uh, tu absenci joysticku lehko obejdu tím, že mám vlastně dotykový tak. display i tehdy, když fotím přes hráček. Je dobrý si omezit tu plochu mm -hmm. ne na úplně celou. Jo, aby, Když se toho dotknu nosem, tak se mi lehko stane, že si ostřící bod okamžitě přešouknu do levého dolního mm -hmm. rohu, kde ho nechci mít. Jo, ale to je drobnost. Skoro bych řekl, že mít tady joystick, tak on jako není ani kam dát. Jo, u takhle malého fotáku to ovládání umístění zaostřovacího bodu přes displej mě přijde naopak velice rozumný. Jo, Taky to tak mám. Oproti té A74C ještě musím zmínit to, že ten přístroj je velmi rychlej a, a zvládá 8 nebo 10 dokonce snímků za sekundu, což je jako poměrně dost, ale je vosekaný v některých věcech. Takže někde dostal přidáno a někde dostal osekáno. A kde dostal přidáno je právě to ostření. Takže tady je AI, to je jako super věc, ale kde dostal odebráno je závěrka. Takže tady je závěrka, která umí v úvozovkách pouze 4000 sinusekundy. Máme oba dva ty přístroje 4000 sekundy. A ve chvíli, kdy na to nasadíte objektiv, který má uh, třeba jedna dvojku, jedna čtyřku clonu, tak to může za bílýho být opravdu moc dlouhý čas. A byla by potřeba 8000 nebo ještě kratší. Mm. A tady je další omezení. Sony to samozřejmě umí obejít elektronickou závěrkou, ale obě dvě ty závěrky elektronické, ať v tom R nebo v TC2, mají velmi pomalej odečet dat. Takže když tady se podíváte na fotku na 4000 na mechanickou závěrku a hned zatím je fotka na elektronickou závěrku, tak prostě 4000 na sekundy je mázlá, je to problematický. Takže to jsem sám vyzkoušel, fotil jsem 50 1, 2, na 1.2, na 8000 a pokud se nic nehejbe, tak to není žádný problém. Problém je, že se to nepřepíná samo jako to mají třeba Fujiny, kde mají mechanickou závěrku, elektronickou, mechanickou plus elektronickou, to znamená, jak, když přejedu ten čas, který to umí normálně, elektro, mechanickou závěrkou, tak si to veme tu elektronickou a je to úplně v pohodě. Tady to tak nejde, tady prostě je prostě buď mechanická, a pozor, ona není mechanická, je to elektronická první lamela, takže je tam jenom jedna, hmm. to je takový ten divný zvuk, jak to jako jednou klapne, neudělá toto dvojité klapnutí, tak to, to je taky trošku vosekání. Může to v některých případech být trošičku problém. Může. Já říkám, že je. Uh, no, já bych to neviděl tak, uh, tak jako z ostra. protože když si vezmeš, uh, na co ty fotáky jsou určeny, pro koho jsou určený? to je. To, je ono. to si myslím, že je to nejdůležitější. Jasně, jo. je to, pro jsou to Jsou to malý, lehký foťáky, hmm. to znamená v ideální kombinaci s malejma, lehkýma objektivama. Hmm. E, takový ty pevný světelný sklíčka, to si myslím, že je na to úplně ideál. E, tenhle ten má jsi říct, menší rozlišení, ale i 33 mega je opravdu hodně. Tohle má 60 mega, samozřejmě to umí i ty menší, menší ravy, kdyby bylo z nějakého důvodu potřeba, třeba kvůli vysokým citlivostem a uh -huh. podobně, uh -huh. ale uh, vyložně tomu prostě sluší uh, malý objektiv a tím pádem uh, jako se nepředpokládá, že budeš fotit sporty, Jo, nebo něco takového. Budeš fotit třeba street fotografii, jo, nebo něco Tam si třeba, myslím, něco že to takového. báječně pasuje, třeba s no? takovou takovou 24 1.4, nebo něco takového, 8 Váca. tyhle ty To jsou prostě objektivy, které tomuhle tomu stylu jakoby rangefinderu, čili dálkoměru, kdy ten hledáček je takhle umístěný vlastně na kraji, tak těmhle těm přístrojům to sluší a myslím si, že kompaktní rozměry plus špičková kvalita výstupu, to, jako je to si myslím, genial, že je, je úplně uspěch. největší deviza tohodle toho foťáku mm. speciálně, tohle mm -hmm. obří rozlišení, z kterého mm. se dá vyřezávat, pokud máš kvalitní objektiv, což víme, že uh, u Sony není žádný mm. problém. Uh, stabilizátor obrazu, mm. možnost zmenšovat si ty, ty ravy, velmi dobře fungující autofokus. Mm. Uh, pro mě to je jako velmi, velmi jako unikátní nebo prostě ideální foťák mm. pro Speciálně pro tu street fotografii? No, je já si lehký, já, si ho, já si ho umím představit nejenom na street fotografii, a třeba tohleto bych si vzal klidně na cesty, protože je to prostě to je malinkatý, hmm. je to příjemný, když vemu malý příruční baťůžek a pojedu na cesty nebo někde na dovolenou nebo něco takového, tak v podstatě si troufám říct, že neexistuje přístroj, hmm. který by dělal takhle kvalitní fotky za tyhle ty peníze s takovými možnostmi. Existuje přístroj, který je fantastický, je to Leica Q3. Já o tom právě přemýšlím, že Leica ale Q3 má vlastně velmi objektiv. velmi parametry, hmm. ale je tam nevýměný objekty. Je tam ta pevná, co to je 28, 1.7. A hmm. 1.7, světelnost, to je všecko v pohodě. Můžeš dělat výřezy, ano, jo, Ale ano. to to tady můžeš taky. To tady můžeš taky, ale když k tomuhle koupíš, třeba 24. Přesně. Když píšete 28, tak budeš mít podobný, něco jako je LEKA q 3 mm. Když e, mě třeba LEKA q 3 nebo obecně LEKA Q, celý ten systém s tou 28 vyhovoval, ale vždycky jsem říkal, kdyby to mělo 35 nebo dváců, pro mě ta 28 je taková jako. Ty jste na ní zvyklý. Jsem ne, dneska už jsem na ní zvyklý, ale jako, mm. trvalo mi to, jo. Mm. Ale e, třeba na tomhle mít 24, to je to GMK tak prostě to je přístroj, který má neuvěřitelné možnosti. Nasadit na to 1635 tu GM2, tak prostě mám úžasný krajinářský nebo cestovní foťák. Máš vlastně velmi, velmi univerzální Totálně objektiv, S těma, vý, s těma výřezama při tomhle obřím rozlišení ano. se dostaneš úplně ano. E, Jako do neuvěřitelných úhlu záběru při zachování velmi dobrý obrazový kvality i při tom výřezu. Co hmm. Sony ví, že občas na tyhle ty přístroje můžete chtít nasadit nějaký větší objektiv, pak by to mohlo být trošku nevyvážený, mohlo by to být těžký, takže k tomu r -ku už máte v základu v krabici takový malý grip, který se našroubuje ze spoda. Uh, upřímně řečeno, jak jsem říkal už v prvním videu, když jsem to viděl, tak mi přišlo, že to je totální ptákovina, že se někdo musel zbláznit a inspirovat se Canonem RP, který to měl. Ale konec konců, proč ne? Ono to funguje. Líp se to, líp s, tím se, drží. Líp se to s tím drží. Hmm? Dostanu se k baterce, když potřebuju. To není, to není problém. Jo, takže ten, ten grip tam může být nasazený v podstatě furt. Přesně. Jo, A karta šínce. je z boku, takže to taky jo, není, není problém. problém. Nabíjí se na to usb se No, Takže no, na ten stativ si nejsem jo. úplně jistý, jak moc dobře tohle to bude držet. No, jo, jako chybí jasně, tam trošku ta plocha. Jakýkoliv meziku samozřejmě je, je zbytečný, ale v nouzi. Na druhou se. stranu se bavíme stejně znova o foťáku, který není asi pravděpodobně určený na to, aby byl někde na stativu a dělali se z ní studiové fotky. Je ne, určený to je na to, tě. že ho popadnu a jdu prostě fotit někam do přírody nebo na ulici nebo někam si ho vezmu sebou na motorce. A k tomu jako mi přijdou tyhle ty přístroje docela jako dobře použitelný. No. Já jsem s tím fotil nějaký auta, fotil jsem s tím motorky, fotil jsem s tím hejbací věci. Stabilizace funguje, tak stabilizace je taky trošku horší než ty A7 r 5 c Tady se přiznám, že nevím, jestli je lepší nebo horší než A7 4, protože je teď nemám k sobě, ale tohle je v podstatě Zmenšená A7R5, která nemá toho super autofokusu, ano, to je dost důležitý, která nemá dva sloty na kartu, nemá ten skvělý, úžasný hledáček a nemá 8K video. A nemá ten joystick, který u a 7 A nemá R5 joystick. Je. Tohle je A74, ale v něčem lepší a v něčem horší. Hmm. Když se bavíme o té jedné kartě, spousta lidí nadává jedna karta, ježiš, to bych nikdy nemohl mít. No tak pak zajdete tady naproti k filmařům na Barandov, zjistíte, že natáčejí na přístroje, které jedou na jednu kartu nebo na jedno SSDčko, na jeden nějaký disk a nikdo v tom nevidí problém. Jo? Já si myslím, že je potřeba si kopit kvalitní karty, a třeba používám dlouhodobě ty Sony tav karty, které mi vyhovují a zatím za jsem neměl s těma kartama vůbec, vůbec žádný problém, na rozdíl od jiných výrobců. A... No, já to mám vlastně stejně. To, jako... karta, ona je taková ta nerozbitná. No, ne, no. ale oni jsou takové, i, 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 jako fungují prostě. Neměl jsem nikdy chyby karty a něco takového. Takže ty přístroje mi přijdou jako velice, velice schopný. Ve videu je to taky velmi dobrý, 4K, u mě jsou tam různý výřezy, nebudem se tím příliš zabývat, protože každý ten foťák je lepší na 4K video v jiném režimu. Tenhle ten třeba v kropu, zatímco tenhle ten to dělá z plného snímače. Když tenhle ten to dělá z plného snímače, tak je to méně ostrý a tak podobně. Je tam poměrně jako hodně, hodně věcí a nedá se říct, který je lepší. Ale my se nebudeme bavit o tom, který je lepší. My se bavíme o tom systému jako takovým a na fotku. A na hmm. fotku mi přijdou, že ty přístroje jsou oba dva výborný, naprosto výborný. Rozdíl tady najdete veliký v ISU, tam, kde a 7 cr -ko končí, tak tady C2 začíná. A jde do totálních astronomických hausnumér, Nepředpokládám, že by to bylo nějak jako moc třeba, ale fungovat to funguje, použít se to dá a pomocí AI potom v Lightroomu se ty věci dneska dají takovým způsobem, že prostě dneska fotit na 12400 ISO jako úplně klidně No, ne. ale stejně jako jsme se koukali v recenzi na A7R5, hmm. tak tím, že tady zmenšíš rozlišení, hmm. tak se dostáváš taky do úplně jiných rovin s výkonem u vysokých citlivostí, takže i tohle to je jako super pro použití za špatného světla. No hmm? a to nás přivádí k té důležité zprávě, abyste pořád nepindali, že já pindám na Sony, tak jsem si -ko hmm? Hmm? a 7 cr koupil. Každý to jeho jest. A7 CR, přecházím na něj, bude to můj hlavní foťák. No tak, bude to tvůj hlavní foťák na cestování. Bude to jeden z mých hlavních foťáků. <laughs> Ale e, už jsme se o tom povídali. Na fotku, na cesty, nahrazuju a 7 cr lajku Q2. To si myslím, že je jako velmi dobrý krok. Je to, protože tenhle foťák je, to logický krok. Je účinnější, je, uči, je, je výkonnější ve všech ohledech. Ve všech ohledech výkonnější, trošku lepší rozlišení. Přiznám se, že to mi nikdy na QR2 nevadilo. Mně vadilo, že nešla nabíjet USB-C nebo nějakým kabelem, že se musel vždycky tahat nabíječku. A občas, občas mi přišlo, že ten objektiv je pro mě limitující. A to je tady odstraněný. Stabilizace tady je, objektiv tam nedát kterýkoliv, takže 72 stovku, můžu s tím fotit nějaký sportovní věci. Ono to zvládne. Není to na to dělaný, ale ono to zvládne. Na statické věci úplná paráda, na fotku, na cestování úplně pohodička a vlastně díky tomu AI, ať to je nebo není AI, to je celkem nepodstatný, ale díky tomu, co ten autofokus dělá, tak mi to přijde jako velmi, velmi použitelný. Eh, trošku bych, jako kdybych mohl, tak ten hledáček by si zasloužil lepší rozlišení, ano, ale v praxi to nevadí. Za sebe můžu říct, co jsem ten foták měl přes víkend. Že hledáček mi nedělá vůbec žádný potíže. Hmm. Hmm. V praxi to nevadí, normálně funguje a to, že má 2,3 milionu bodů místo 10 milionů bodů, jako jo, poznat to je, ale že bych kvůli tomu psal domů, to nebudu. A co se týče ovládání s novým meníčkem a s novejma funkcemi, který ten soňák dneska má, tak v podstatě si člověk nadefinuje dvě, tři tlačítka a je to velice, velice dobře použitelný na. V podstatě jakoukoliv práci. Takže A7 CR -ko bude můj nový foťák. E, objednal jsem si k tomu tu 2070 čtyřkovou. Mm -hmm. Objednal jsem si k tomu 50 1, 2, protože ta mě zase naučila mít rád 50. -ku. To víme, že ta je boží úplně Ta je jeden. boží. A objednal jsem si k tomu 72 stovku 28 GM2, protože ta je fantastická. Pokud vím, tak je to nejlepší 72 stovka na trhu. Mělo by to tak být. Mýval jsem rád tu kanonskou, ale strašně mi na ní vadí to výjíždění, jak vlastně ten objektiv při přezumování pověde. Mimochodem spekuluje se o tom, že bude nějaká verze 2 a ta by to dělat neměla. Jak říkám, houtku syndrom. Naštěstí to není nakažlivý takhle jako na blízko, což mě to zatím nepostihlo. Ovšem ty mýváš ty záchvaty celkem pravidelně, takže teď to zase řádí řádí, ale e, tady je pár fotek z A7C a dvojky teda a CR, tak se na ně můžete mrknout. No a e, teď, když budu pindat na Sony, tak budu pindat jako majitel Sony a jako jeden z těch, který tím fotí. Takže e, sorry jako, ale budu na to mít nárok. Nikdo ti ho nebere. Tak mi dejte vědět, jestli se vám víc líbí A7C2 nebo A7C A7C Tak Samozřejmě, no. Ale je to potřeba? Je. Proto to dělají. Tak nám o tom dejte vědět do komentářů. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.